DJ Mufon tady na mixáku. Hele kamaráde, výborný, výborný, tady nám slib, že ještě dorazíš do mixáku teď, já nevím, na český, na ten mixák prostě slib teď. Na český mixák. Dorazíš. Jo, to mluvíme si o penězích a pak se domluvíme na termín. No hele, my jsme drahý jako docela. Moment, to zvládne. Holky. Prosím, tady to opačně, tady se to vydávají na... No teď jsem to říkal, my jsme docela drahý, protože to bylo pro tebe reklamní čas. Hodina reklamního času, víš jako. Jako rád přijdu, že? Jasný, děláme si srandu, samozřejmě my tě rádi uvítáme tady, kdykoliv zavolej, napiš, zavolej mi, zatelefuň mi do klubu, do mixáku a není problém, dohodneme se, fakt výborná cena, to nechci, já tohle mám hrozně moc rád, je to prostě pohodička. I DJ Leon to má rád, čau Leone, já tě zdravím. Nazdar Stanley. Co ty na tohle tomu titu, prosím tě? Tak úplně do pohody. Do pohody. A teďko, no, prosím, ty budeš v té pohodě taky pokračovat, nebo ne? Já budu takový trošku do nepohody, no. Já to trošku zrychlím. A sakra. Co nás čeká zajímavého? Tak ale já ani sám dneska nevím prostě, jak to přijde, jak to přijde, no. Ale musíš říct, od 20 hodin uslyšíte, od 20 hodin na svý minut, a uslyšíte. A tak dále, celou hodinu. Tak dobře, tak pojedeme nějaký španělský tribly. Dobře. Pak se jdem do nějakého toho progresivu a nakonec bude teda... Moje čáníčko. Ještě nějaký teda mixy, remixy, tam budou ty remixy, teda nějaký předělávky budou. Tak samozřejmě, budou tam nějaký mashupy, nějaký zakapely, uvidíme. Nějaký překvapka tohle. Ale těšíme se, to bude pecká, takže ty se připrav sebe bez urbanu. Prosím tě, Muflone, ty mi pošli, nebo mi zákulisí dalšího tracklist, aby jsme se dohodli, aby byl prostě trošku tak kompletní. DJ Karlo se pomalu loučí, ty jdeš kam, prosím tě. Já jdu do toho mazaného, králíka. To je prosím tě, kde, když to tady spadne? Vyberecká ulice. Od kolika do kolika? Od večera až do rána. Od večera do rána, hraješ prostě všechno prostě, mixy, remixy, tak až to prostě zvládáš. Narveš to tam do taku. Děkuju, že jsi přitáhnul takovýhle hosta, jsem strašně moc rád, že jsem tě neviděl, ale slyšel. Já jenom ještě doplním, že kdo by chtěl uslyšet tenhle ten setík, tak zhruba od pondělí do celý příští týden tenhle setík a druhý setík, celý dvě hodiny, můžete si nakliknout na stránky www.mixák.cz. Tak a to je DJ Leon. Yeah.